Zabiju jednoho dítě a zabiju mě ty druhé. To nechápu. Proč nechápete lidi? No jo. Mají tu silnou. Ty vole, já jsem vyletěl. Kdy tady jsou ty policajti? Tady, koši. Zkusím sniperku, jo. Co je? Aha. Oni si tady jamanou sniperku lidi. Ty pič. Tak jo. Můžete mi vidět. Ten má hacky. Hej. Ale kámo. Ten má hacky. Teda, myslím, že to je seko asi. Hej, co je? Já jsem utekl, jak mi mu trefit. Dobře. To čo ti jebe? Radí. To jebe všem. Čo ti jebe? Čo ti jebe? Ach, lidi. Já jsem tak standov moc nehrou. Nevadí. Zabij po ten samý chytek. Čože? Co bylo? Já vidím, že to nám moc nejde, já mi skupevákuje, ale mi učíte. Já myslím, že mám nič výčáky, vole. No jo. To bylo, já jsem nervy. Hej, tak to už ne. To ti přijde. Já jsem ubral život. Čau, čau, čau. Dobrá.
Co zase. A... Jej, to je na nervy. Nebo jsem dva. Chce mě vidět. Tak já ho zabijím a on mě trefí další. A dejte mi samozřejmě like, odběr. Já hraju lidi na to starý mobilu. Takový mobil na zabíjí ten mě. Ty moje lidi, a pak se na starý.